Hra na oliheň, naprosto šíleně populární seriál, který nedávno vyšel. Stovky lidí proti sobě bojují v dětských hrách. Čím více se vyřadí hráčů, tím více peněz je v soutěži. My si ale zahrajeme hru na oliheň v Minecraftu. 6 dětských her, ale jenom jeden z nás vyhraje. A s kým jiným bych tuhle minihru natočil, než s mojí přítelkyní, která celý seriál viděla se mnou. Hodně se styděla, ale nakonec si to se mnou zahrála. Takže ji můžete vyjádřit podporu v komentářích třeba nějakým srdíčkem, a nebo lajkem na tohle video. Taktéž každému, komu bylo více jak 15 let, doporučuji se na seriál podívat. Nacházíme se v hlavní místnosti a tohle je moje přítelkyně, ahoj. Ahoj. Já vím, že je to fenomenální, ale není to vůbec špatný nápad oslavit výročí ve hře, kde se navzájem budeme zabíjet, že jo? To je jak v reálu. Co? Já si myslím, že není lepší osoba, s kterou bych si tuhle minihru zahrál, než s tebou, Zlato, protože přece jen jsme na ten seriál koukali spolu, že jo? Já, protože jsem chtěla na to koukat s tebou. Ano, je pravda, že pokud by tady popud nebyl, že se na to se mnou podívá, celou hru na oheň pravděpodobně zkouknu sám za jeden den. Vážení přátelé, nacházíme se v místnosti, kde všichni přeživší z hry na oheň přespávali, postupně jich ubývalo, tady nahoře máme kouly, kde byly peníze, které padaly do koule ve chvíli, co někdo umřel. No a my se vrhneme na první dětskou hru. První hra je naprosto jednoduchá. Pokud je zelená, jdeš. Tvým úkolem je dojít z bodu A do bodu B. Pokud je červená, stojíš a nesmíš se ani hnout, jinak umřeš. První minihra je tedy jasná. Nejdříve budu já ovládat zelenou a červenou. A tady B bude mít 3 minuty na toto projít od začátku až do konce. A pak já. Cílem je to dohrát do těch 3 minut. V té chvíli máme každý bod a budeme pokračovat do další hry. A startuju ti 3 minuty právě teď. OK, můžu běhat? Dobrý, to nebylo vůbec špatný, hele, jako dalo se to. Čekal bych, že hnedka z začátku to nedáš, ale na štěstí jsi to dala. Jak to bylo u nás? Cukr, káva, limonáda? Je to tak, přesně tak. U nás ta hra je zdává pod jménem Cukr, káva, limonáda, čaj, rum, bum. Já si to pamatuju, já jsem to hrál jako malý, takže jo, tohle je česká adaptace. Ve Squid Game je to Cukr, káva, limonáda, čaj, rum, bum. Nechci říkat, ale jsem fakt dobrá. To už jsi tady. Aha. Ajajajajajajajaj, ale dobrý, jako nehlas jsi, ale v pohodě. Jako máš to, máš bod, protože Tohle je strašně jednoduchá věc. Samozřejmě v té hře jako takový, jo. Ve Squid Game to nebylo tak jednoduchý, tam jich jako umřelo fakt hodně, ale dobře, aktuálně máme můj pokus. 3 minuty na toto dojít. Tak mám zelenou, nebo jako jak to je? Máš zelenou. Tak jo, 3 minuty, jo. Aha. Dobrý. Nesmíš hejbnout ani prstem, já na tebe koukám. Já se absolutně nehejbu, ani eňo ňuňo. Jo, jsi si jistý? Jo. Ne, jo, to si nejsem úplně jistá. Ani na mě neskoušej. Ne, ale ani, to jako bylo ani v pořádku. To na mě neskoušej, vůbec. Ale to, že ne, jako ne, že mi tady budeš zdržovat, halo. Ale tak já ti to neudělám tak jednoduchý jako ty mě, že jo? Dobrý. Dejme to. Ty se vůbec nebojí. Já jako se obávám. To jsi fakt zastavil fakt dobře. To. Jo. Aha. Aha, dobrý. Jedu. Jo, dobrý. Sakra, já jsem to nestihla, ještě jsem tě chtěla jednou stopnout. Ale škoda, že jsem nějak jako mechanicky nebo tak, to by bylo jako hustý. Okej, tenhle ten souboj 1v1 v rámci této hry nebyl vůbec špatný, oba jsme ho splnili, myslím si, že bychom ho zvládli poměrně obstojně, oba jsme zvládli stihnout, to zastavit ve chvíli, co byla červená. Myslím, že jsme umřít, ale dobře. Jo, děkuju, toho si moc vážím. Vážení přátelé, tohle video netrvá ani 5 minut pravděpodobně a moje vlastní přítelkyně už mě chce zabít. Druhá hra, pokud se nepletu, byla úplně nejvíc trendy na internetu. Mám pocit, že doslova TikTok byl přebouchaný právě tímhletím trendem. Druhá hra se v Minecraftu jmenuje Úl. Oproti seriálu je to poměrně jiné. V seriálu bylo vaším úkolem pomocí jehly vyřezat do sušenky určitý obrazec. Háček byl v tom, že jste sušenku nesměli zlomit, jinak jste prohráli. V Minecraftu je naším úkolem co nejpřesněji skopírovat obrázek, který si vybereme. Ok, takže Honeycomb. To znamená, my si teďka vybereme stranu. Nalevo nebo napravo, uprostřed nějakého toho místa je vzorec, který my musíme vysekat. Ježíš, to je s tím medem. No to nevím, to jestli chci pravou nebo levou. Já chci pravou. Já si beru levou, ok. Jeden z těch bloků je vyřezaný už. No jestli tenhle, tak to potěž to. Já mám dešníček. V tom případě na to, abychom vysekali správný vzorec, máme 2 minuty, jo. A už se na to přišlo, jak to mám dělat.
Super, já... Jo. Což je mi celkem na super. Hlubě, ale... Vypršel časový limit právě teď. Jo, tak já mám... Dobrý, jdu se k tady podívat. Vážení přátelé, tohle měla být hvězdička a dopadlo to takto. Za tebou je můj první pokus a tohle jo. Je můj druhý pokus. Dobře, tohle je teda tvoje hvězdička. No pojď se podívat na můj deštník, prosím tě, protože tohle je jako podle mě taky takový jako, jak bych to řekl, paralympický deštník. Tohle je originál a tohle ale je moje. Ale to je pěkný, halo. No, je takový děravej. Trošku je jako. Retardovaný, jako, co si budeme, je takový jako jetej, ale je to deštník. A? Jako to, že je někdo retardovaný, znamená, že je o něco míň? Ne, já říkám, že to tvý je hezký, moje bylo, tak dobře. Si asi vyhrál bych to nechal. Shodneme se na tom, že v tohle té hře mám bot já. Třetí hra je klasická přetahovaná. Který tým stáhne druhý tým dolů, tak vyhrává. V Minecraftu po sobě budeme házet prutem. A kdo koho stáhne, tak ten má bot. OK, vyber si stranu, jakou chceš. Pravo. Tak běž doprava. Ono v tom Minecraftu samozřejmě přetahování úplně udělat nejde, ale v čem se můžete přetahovat, tak je s prutama. Jdeme na to? Ne. Tři, ne, poč, dva, já nechci spadnout dolů. Jedna, teď. A... Čtvrtá hra jsou kuličky. Dva hráči, každý z nich má 10 kuliček a v libovolných hrách, kde vyhráváte kuličky, máte za úkol získat soupeřovi kuličky a mít jich dohromady 20. V Minecraftu budeme mít 10 bloků, každý budeme dávat do dispenzeru. Budeme se střídat a kdo trefí díru, bere vše. Upřímně, tahle hra mi přišla jedna z nejsmutnějších v tom seriálu. Nevím jak tobě, ale mě rozhodně. Tahle minihra je nejnáročnější na vysvětlení, jste se to pochopili, máme 10 různých bloků, no a naším aktuálním začátkem bude to, že sejdeme stanoviště, takže hele, pojďme si v této krásný vesničce něco vybrat. To altánko, jo, tady jo? Nejvíc. Tak jo, vkládám svoji první kuličku a střílem. Mm-hmm. Dobře, jo, vlož okay. Svoji první a střel. A jak to střelím? Tlačítkem. Dobře, jo, máš smůlu. A few minutes later. Nevyhraje ani jeden. OK, skoro. To se má blízko, hej. Ej! Děkuju. Moc děkuju. Děkuju moc krát. Můžu tam dostrčit? Ne. Proč ne? A proč jo? Tohle je hra proti nám, jako to prostě tady nejsou žádný ale výjimky. Ale neměl bys si nechat, abych já jako, aby se mi nic nestalo? Já myslím, že to bez jiného hnusně, ale ne. One hour later. Ale mě došly kuličky, víš, no, jak teď by to mělo, no, tak, což ty se očividně netrefíš. No ale vůbec to netrefíš, to je jako úplně zbytečný, já nechci ti do toho kecat. No, v téhle chvíli. Je to nerozhodně. No jako teoreticky by se mělo jako nějak dostřelit, jo, ale oni jako ty bloky jako navzájem se nestrkají. Dobře, rozhodnutí je takové. První, kdo trefí kuličku do díry, bere všechno. Máme tam hromadu kuliček, pojď na to. Až první zatím? Pokus, no jasně. Sakra. Dobrý, tak nic neříkám. One eternity later. Já mám pocit, že už jsou tak nastakovaný, že to nepřiletí prostě, protože prostě ty kuličky jsou nahamouněný na sobě. Došlo ke změně hry. Máme tady pomyslný curling, na čem úkolem dostat se do téhle díry skrz sněhovou kouli. A ty začínáš, tak pojď. No to si děláš srandu. Tak teď já, jo? Počkej, to nejde. Dobře, tak nedojde. Tak další pokus, pojď. Špatně. Je tam? Dobrá je práce. Tam? No dobrý, no. Tak. Já tě mám zabít? Dělej. Já střím po první zkuše. Děkuji. Je, hele, kuličky. Hra číslo 5. Páté hře jde hodně o náhodu. V seriálu jste měli za úkol dostat se z bodu A do bodu B skrze skleněné desky. Před vámi byly vždycky dvě tyto desky. Jedno z nich je stvrzeného skla, které osobu unese, druhé však nikoliv. V Minecraftu to bude naprosto stejné. Dva bloky, 50% šance, že se trefíme. No ale samozřejmě by byla blbost to skákat jako s jedním pokusem, že jo? Takže každý z nás bude mít tři na toto dokončit. To zvládnem, ne? To bude. Já si myslím, že nedoskočím k tomu prvnímu. Je to 50 na 50, tak to pak zkusit. Já mám začít? No jasně, jsi číslo jedna, však ale ty pak... dámy mají ale... přednost, ne? První pokus máš za sebou, teďka já jo, hele, koukej na profíka. Tak, žiju, dobrý. Vždycky to je 50 na 50, já si myslím, že to bude rovně. OK, tak si myslím, že to bude vlevo. První pokus mám mimo, ale teďka je tvůj druhý a ty už víš, který jsou správný, minimálně tři. Můžeš mi říct, jak mám doskočit na ten první?
No, rozběhni se kontrolem. No vidíš, tak, pokračuj dál. No, teď víš, který už je správný, protože jsem říkal, že jsem špatný. Jo, dobrý pokus, tak jo, teď jdu já. OK, další mám hotový. A ty si hlavně pamatuj, který já udělám, jo, abys věděla pak kam. OK, jsem v polovině. Můžeš jít za mnou, neboj se toho. A ty máš kolikátý pokus? Druhý? Já mám teďka druhý, a já, no. A já jsem na třetím, že? Jo, takže je to na tobě, buď... Já jsem říct, buď počkáš, až umřu, anebo půjdeš za mnou. Myslím si, že mnohem lepší by byla ta první. No, jako je mi líto, holka, prostě tvoje životy jsou mimo. Teďka já mám ještě dva, takže buď to doskače, nebo nemá bot ani jeden. A je to kolik 2-2 stále? Je to 3-2, myslím. Skóre aktuálně z miniher je 3-2 pro B. Poslední minihera se jmenuje podle seriálu Hra na oliheň. Upřímně jsem to dnes nepochopil, jak funguje, ale zkusím vám to vysvětlit v Minecraftu. Hra se dělí na útočníka a obránce. Cílem útočníka je dostat se na vrchol olihně. To je ten kroužek úplně nahoře. Může skákat pouze po tmavě hnědém bloku. V Minecraftu se tento blok jmenuje podzol. Jakmile skrz čtverec doskáče k čepičce, má za úkol se dostat nahoru. Už může běhat. No a obránce je celou dobu ve středu toho čtverce od podzolu a popřípadě v čepičce a snaží se zabránit útočníkovi, aby se dostal do olihně. Poslední hra na oliheň, je v Minecraftu hodně zjednodušená oproti té, která je v seriálu. Tak jako tak, tady máme dispenser, v něm je buď stick, anebo podzol. Pokud dostaneš podzol, znamená to, že budeš útočník. Pokud stavíš stick, znamená to, že budeš obránce, tak si běž vybrat. Dobře. No, šlápni na to. Ne, že to sebereš, šlápni na to, co ti to dá, že jo? Mám podzel. Takže jsi útočník, dobře. Dobře, víš, co to obnáší být útočník? Ano, pane. Jsem rád, že jsi na popátý pochopila. Pojď na to, můžeme ty právě teď. Ne. No, šup. Ne, no, ani to... Když to není fair prostě, ty máš delší klacek. No jo, no. Tak. Ne. Jak, jako, počkej, co? Tak mám stick prostě, no. To jako útočník má mít, jako. Ale to není fair, protože než se k tobě dostanu tím svým malým roztomilým blokem. Jo. Jo. Nezapomeň, že když někdo vypadne z arény, tak musí... Ne. Já nepadám no. Z arény. Tak nic, tak může pokračovat, kde skončil, když někdo vypadne z arény. Jo. Okej, okay. To zní jako ne. Plán. Ale... No, ještě máš furt jako minutu a čtvrt, máš 2-minutový limit, tak pojď kákat, dojít sem a tady mě prostě rozsekat. Když ty skokni, jaký máš mocný klacek prostě, chápeš to? Není jenom v oklacku. Je to v oklacku, o ničem jenom to není, já tě prostě, ty mě trefíš dřív, než, chápeš, že máš... Dobrý, tak já se vezmu ruku, pojď. Jo? Vyhrála jsem. To jsem rád, jsem strašně rád, ty peníze ti neulehčí život, pamatuj si mý slova. Tady mám ty peníze, halo, já chci peníze. Mirinko, vyhrál, jsem víc o tom, že ty už nebudeš se neumluvit, ale já jsem tě nechtěla zabít, to byly pravidla, chápeš to, že jsem neměla na vybranou a musela jsem se rozhodnout. Karma je zdarma.